親でもないくせにまだ心配したくね。嘘つき、知ってるかい？ここで死ぬと死ぬ瞬間の激痛が永遠に続くんだ。お、泣きちゃうぜ。想像を絶する痛みと苦しみだろうね。それがずっと永遠に続くんだぞ。自分を助けてと言う。正直に、正直なら助けてやるよ。Ne, prostě spárneme studenty. Ano, kotačme, chydámi, já vás se najde! Božo, daná otona. Oh. Dejme tomu, že páteř už je úplně v háji. No, žebra už jsou v háji, jak říká. Já. Krušší kaj? Sono mama cvrete šký gajru mi tady na kakko, dane. Oh. Není tady to náhodou špatný konec. To skončila docela rychle, chudá holka. A teď jak nejschodil tu skříň. Nice. どうしたんだよ。嫌な予感がするの。先生を探しに行く。うん。Nějaká akce, konečně vyrazíme. Protože učitelka zřejmě je dokonce indisponovaná. Skříní. Jdu no! Vakata jo. Demo. Aspoň, že už máme novou dvojici. Shinozaki, omae nanika motteru? Shika nai. Kami toka motte nei mon na. Yui sensei. Kore de ii na. Omae ga wagamama yuu kara. わかったから泣く。じゃあ今日でね。No, my se budeme pojít na druhou stranu. Ale koukněme. Tady je přístup sem dolů. Což je úplně opačným směrem, jo. Nice. Co je fort?院長篠崎さんの怖いろうそくといえば二の九で知らない人はいないでしょ。十クラス全部で有名だよ。階段だからこの校舎のあちこちにこうやってろうそくを置いておけば、なれこっちに。なすぱねうろじして。目印になるかも。クール。私や宍戸先生。そうだな。まあ、いいか。行こうぜ。Tak fajn, tak to rovnou safe. Klik, klik, klik. Tak safely už to je. Můžu klidně chcípnout. Ta hudba se mi nelíbí. Ale pantoflíky všude.
botičky, půjdem sem. Dobře, ze skoku dostává, ale přední dveře nemůžu otevřít. To by se dalo přejít nějakým způsobem. Já tam to prknu. No ale mrtvolky. No, já jsem zapomněl, že těhle dva se s ještě nesetkali. Tak to jo. Seriously, what the fuck? Co je to s tebou, holka, ty nic nevydržíš. To za chvilku umřeš. Zkoumáme. Nanda, jíma. Hajaku, jíko? O, o. Řeky za mě, jo? Tak schválně. Co tady? Už víme, kdo to je. Jdeme dál. Zamčeno. Zamčeno. Mrtvolka. Mě to bylo, proč je to červený? Wow, on schořil. Ok, rychle pryč. Tihle duchové nejsou zřejmě moc fajn. A ještě nakoukneme sem. Zamčeno. Jak normální. Tyhle škole. Co tyhle dveře? Can be opened. Ježišmarja, ta hudba mi úplně... Oh. Tohle je krvavý, takže to je tady asi. Ještě zabitý nedávno. Oh, sežral kámoše. Dneska. Dobře měl hlad. To detailně to tady popisuje, jaký žral. Tak sem asi nebudu moc, to je opět zavřený jak prase, jsou tam už ty papíry na tom. Ty síly, jak oni říkají. OK, tohle není dobrý. Tak vlastně mi vůbec nevidím.
Nechceš tam dát svíčku, holka? Oj, Shinoza... Mažka... Honto... To... Oku ni nanka... That ghost? Nada, koizu! Dame! Eh? Odokasu na, omae! Takže sam da smem kuknut do ksichtu. Ne, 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 nečum na to, nečum na to, nečum na to. Huh. A co je tohle? Páčidlo? K čemu? Nečím na něj. A pryč. Doufám, že za mnou nepůjde ten hajzl. Něco jako, pojď si hrát. Pryč, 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 pryč. Rychle, pokud ještě můžu. No, co se stalo? Co to je? Oj, Shinozaki! Dokud jdu? Cože to děláš? Shinozaki? To už si matan da jo. Šla už je tam dolů. Jdu to uložit. Radši to jdu uložit. Když já tak nerad umírám. Tak, jde se zpátky hrdině. Shinozaki, v pohodě. Oh, takhle, to je scary. Oj, Shinozaki, o mé nání a te... やってるわ娘の誕生日なので7つになったお祝いにお前の汚いどうして一緒にこっちを見るんだし Dobrý. Já. Tak chce mít, že jsi holka. Uvojte najnuka. Kono džokio de no presi. Já. Tak pojď. Sato Jureka. Kjojstu de... Jsem se trošku uklidnil. Po menší kauzice. Hodinový. Co to sakra bylo? No nic. Pobereme to s Shinozaki. Jdeme tomu, že odtud se prostě nedostanu, takže prosím, jděte se zpátky. Wow, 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 wow! Nahej, to tam furt je. Tak rychle to jdu safe mode, než mi chytí ten šmejt. Nice.